Koronavirus v obchodě. Blízko. Natáčím covid, víš? Jaký covid natáčíš? Tady není žádný. Daj si pílku. Jo, dám. Nadáčím, neboj, nic nedělám. Nic nemačkám. Ani vedle nemačkám na nic, než na foťáku. Tady taky jedu natočit vánoční stromek, jo? Tamhle. Já tě najdu. Čekám tě tady, pojď. Vrát se sem. Zabloudím se? Neodpovídá. Tady je taky myslím na koronavirus, při očkování, všude je na očkování, centrum služeb, tady je všechno na očkování. No to je pedikura, tam se nesmí. Tak počkej, tady se je veselý nějaký. Tady tenhle vchod. No. První vchod, druhý vchod. Tady je rýneček, tady nejde. Tady nešel do... Vnitř, protože nedá se jít dovnitř, nepustí nikoho, je covid. Zmrzlina. Ježíš, tady na zimu připravená. To je dost teda zajímavé. Ochutnávky jsou tady, ani zkusilci nejsou. Kdyby covid to trestně ochutnává. Měnárna, Karlovarská plynárenská. Jo, je tady. Hm.
Chce ti? No. Pojď sem. Vám. Dovolením. Tady je zakázané. Tady nefotí. Natáčet. Já dělám normálně věci. Normálně hezké. Ale ty, jak ty natáčíš? Jednu nahoru, jednu dole. Ne, já tady natáčím zajímavé věci. Vánoční. Hele, podívej se, to můžu natočit třeba. Kýha. Tohle je tady dost vánočního. I stromečky můžu natočit. Já tady je hned nádherný stromek. Basia. Hvězda vánoční. Barevné věci na Vánoce, lampionový průvod, barhany a mikrofon, tady je, jsou pěkné rádia. Co chceš taky? No, umí ty psankoru. Pozor. Tady mají 24, tak to je velmi vysoko. A to je specifické šíření té nákazy. Počkej. V populaci potenciálně zranitelných lidí. Nemyslím tím jenom seniory, ale u těch seniorů je to dobrý YouTube parametr, který má cenu hodnotit. A když ty čísla, bych řekl konkrétněji teď, aspoň toto, tak denně průměrně přibývá do té takzvané prevalence, do těch nakažených, nebo je nově diagnostikováno víc než 1800 takto potenciálně zranitelných lidí. A samozřejmě jim z velkého procenta, 30% hrozí poměrně vážné komplikace. A v důsledku toho stále pozorujeme setrvalé velké příjmy do nemocnic. Takže ta stagnace je stagnací na poměrně rizikových hodnotách. Jak dlouho vydrží, to v tuhle tu chvíli asi predikovat úplně nejde. Určitě se ta epidemie nějakým způsobem v té populaci nasytí, pokud nezaúřaduje ten omikron. 15 sekund. Ale tak jako tak ten pokles bude relativně pomalý. Otázky. A dojezd do nemocnic zase počítejme s brznou drahou minimálně 10-14 minut. Už jdu, 5 sekund. V nemocnicích zůstane vysoká asi nevyhnutelně až